Čau lidi, vítejte u našeho čtvrtého videa Čau čau. a dnes máme následující plán. Takže za prvé chceme najít už nějaký ty dia a uděláme to pomocí techniky Branch Mine. Pro ty, kteří z vás neví, co to je, tak dneska se můžete podívat. Bude to takový menší i tutoriál, když to tak řeknu. A druhý úkol bude, že bychom si chtěli udělat trvalou zásobu masa, takže sem přivedeme prasata a ohradíme. Takže si uděláme takovou menší farmu na prasata. Takže můžeme vyrazit. Můžem, přesně tak. Takže jdeme. Já si myslím, že asi udělám nějaký ty žebříky, ne? Dobrá. Abychom se měli jak dostat dolů. A ty Já by se zatím postarám o torče. Dobře. A zatím začni teda dělat tu cestu k tomu branch mineu. Jo, dobře. Takže začneme kopat na úrovni 10. Což je jistě známý, že tam jsou dia údajně. Přesně tak. Na úrovni 10 je vlastně největší pravděpodobnost, že najdete diamanty. Tak začnu kopat třeba tady. A právě proto tam teda budeme branch minovat. Tak. Počkej, tak na jaký jsme úrovni? Jsme na úrovni 72, což je teda hodně vysoko. Tak to já budu muset ty žebříky ještě předělat, protože jsem nepočítal, že jich budeme tolik potřebovat. Dřevo došlo, takže jdu natěžit. Tak. Pár torčů. Tak, můžeme pokračovat. Koukám, že v okolí nám tady pomalu mizej stromy, takže budeme muset začít sázet, jak už jsem říkal v minulém díle. Přesně tak, souhlasím. Tak. Se podíváme, na jaký jsme úrovni. Pomocí F3. Takže úroveň 50, tak to máme ještě co dělat. Tak. Kopu a už tam budu. Doufáme, že se vám minulý díl líbil. No přesně, nám přišlo, že vlastně byl opravdu vydařený, protože jsme udělali vlastně tu farmu. A měli jsme z toho takový dobrý pocit. Hlavně ten začátek byl trochu srandovní. Jsem se opravdu neudržel a musel jsem se prostě... Chytil jsem prostě takový záchvat. Smíchu. Tak a dnes doufáme, že se vám díl bude líbit. A teď tady slyším pode mnou lávu, Takže to si dávej pozor. abych do ní nespadl. A našel jsem tady zlato. To je určitě super. Tak, můžu pokračovat. Tak na jaké si úrovni už? Už 18, takže už se blížím. Tak. Já už mám ty žebříky, takže půjdu za A ještě tebou. bys mohl teda udělat torče. Já jsem neměl dostatek surovin. Mám 52, snad to bude stačit. Když tak si nějaké přiděláme, ne? Určitě. Tak a teď jsme na úrovni 10. A teď vám tady předvedu, jak taková ta technika Možná umřu? vypadá. Tak, tohle to se nepovedlo. Tak to se Nevadí. samozřejmě... Ano, to nevadí, to se ještě napraví. Tak máš tady Bronko, já už víc nepoberu. Takže jsme na Dobře, úrovni dobře. 10 a uděláme si tady takovou delší chodbu, tak řeknu. Tak, uděláme si, aby to mělo 3 bloky, takhle na výšku. Kopatu už nemám, já musím kopat krumpáčem. To mě mrzí. A našel jsem zlato další.
No, tak to je super. Já jsem teda u tebe. No, ty jsi teda u mě a můžeš mě říct, proč jako tady je voda? Neboj se, ta voda za chvíli zmizí. Můžeš mi prosím, Ježiš. můžeš mi prosím hodit nějaké ty, dobře, už, hoď mi prosím moje věci, jestli teda můžeš. Dobře, takže tady jsme nějaký žebříky, torče, krum, Meč ještě. jo, meč, chleba, kámen, tohle, styky nějaký, no, by ti mělo stačit. Díky. Tak. Takže a branch mining spočívá v tom, že vlastně si tady uděláte takovou základní chodbičku samozřejmě. A poté si uděláte další chodbičky, už samozřejmě takové menší, jednoblokové. Tak my vám to za chvíli ukážeme teda. Ano, tady ještě dokopem pár bloků. A hned vám to předvedem. Mohl jsem si teda udělat lopatu, na to jsem nemyslel, že vlastně i tady dole je hlína. Tak ještě kousek. Tak to by mělo pro začátek stačit. Tak a To asi jo. jak se to dělá? Takže, tady si takhle vezmeme krumpáč, nečekaně, a začneme tu kopat takový malý chodbičky, takhle, a budete pokračovat dál a dál. A takhle budete pokračovat do té doby, než prostě na něco nenarazíte. A mezi těma, uděláme chodby, které budou mezi sebou mít takhle 3 bloky. 3, protože ty vlastně ty dvě strany vidíme a v té prostřední je to málo pravděpodobný, že by tam nějaký dia byly. Ty bloky se nemusí kopat si vysoký, teda je to zbytečný. No, tak dobře, takže jenom 2 uděláme. Tak já tady teda předkopu další chodby, abychom pak věděli, kam máme jít, kam máme kopat. No a takhle prostě pokračujete do té doby, než něco nenajdete. Takže já si myslím, že bychom, až teda něco najdem, tak se tu opět uvidíme. Já si myslím, že bychom to mohli zatím stopnout, protože to není nic moc záživného. Jo, až na něco narazíme, tak se ozvem. Přesně tak. Takže zatím čau. Čau. Čau, jsme tady. A nenašli jsme sice dia, ale našli jsme tady nějakou malou jeskyni, takže se tam jdeme podívat. Ano, jdeme tam. Bacha, zombík, hnedka. Další zombík. Opravdu by bylo super, kdyby to byl třeba nějaký spawner. Vypadá to, že tady možná, že zombie spawner, protože je tady mnoho zombíků. Tady, tak já ti ho přenechám, kurty. Bacha, je tady creeper hnedka. Bouchni se klidně. V hledání dia budeme určitě pokračovat, ale chtěli jsme prozkoumat tuto vesnici, ježišmarja, co to melu. Tuto jeskyni, jestli teda tady nebude něco zajímavého. Nejdřív prozkoumáme, pak tady vytěšíme nějaký suroviny. Ne, tak teď jsem se lekl, že jsem viděl spawner, ale to byl exp. Tak teď u mě bouchl zase creep. Tak tady ale mnoho mobů. Opatrně. Jo, no. Ježišmarja. Tak počkej, tak to musíme nějak promyslet, ale. Není co promyslet. Počkáme až přijdou. Tak dobře, jak chceš. Počkáme až přijdou. Ježmarja. Ne, nepočkáme. Dobrá. Nemůžu ven, teď tady u mě bouchne. Nebouchne, dobrý. Dobře. Tak já budu pokračovat. Tak já tady zastavím asi tu, nebo zastav tu vodu prosím, jestli můžeš, protože mě to tady prostě úplně štve. Počkej, tady do fightu. Tak. Nebo dobrý, nemusíš, já ji zastavím. Běž, pokračuj dál beze mě. Je to tady docela rozsáhlý. Musí to být ten spawner. Bylo by to opravdu Ježišmarja, Enderman! A další creeper. Tak jdem do Endermana.
Prosím, no ano, chtělo by to trochu pomoct. Už mu dal trochu. Ender perla. A je tu naše historicky první Super. Ender perla, což se určitě bude hodit, pokud jí Kuty nějak omylem nevyhodí a neportne se. Že se klidně může stát, ale tak jsme zkušení přece jenom už trošku. S Minecraftem už máme A je tady víčka, takže bacha. Takže to je opravdu nemilé, protože víčky se spawnují od nové verze všude, jako zombíci a další. Tak já se tady A udělám tak provizorní čestku. Nebo, no. potřebuje o hodně. Víčka chcípni. Hodila Yes. ti poison, hodila Ne, na tebe poison. Nehodila, umřela, takže v pohodě. Doufám, že to byla jediná. Ale asi jo, snad. Au. Tak tady to jsou teda velký boje. No tak já si myslím, že... A už jsem se tu pomalu ztratil. Sorry, já jsem si tě spletl se skeletonem, jak máš to brnění. Tak Ale tak já si jdou. myslím, že asi tu vesnici bychom mohli, teda tu Ježiši, co to zase, že tu jeskyni, tyto rozsáhlé jeskyně bychom mohli opustit, přece jenom jsme si dali za cíl najít diamanty, tak mohli bychom to tu dokonale prozkoumat až někdy teda jindy, si myslím. Co myslíš? Přesně tak. Takže tady to ještě jenom tak základně osvětlím, by se tu nic nespawnovalo. A asi se vrátíme k branch mineu. Já už se teda vracím. Určitě se sem ještě někdy podíváme. Tak Takhle bych otázkou řekl. je teď kudy. Tak, tudy ne. Takže tady nahoru určitě půjdeme. Tak já teďka jsem taky úplně ztracen. A tady by se možná měli být blízko, si myslím. No já si taky myslím právě, že tady... Zase další zombíci, tady Jo, jsou. tady to je, tady byla přece ta voda. Tady za mnou jdeš? Nejdeš, Ale jo, počkej. Tady. Tady doleva. Já se ještě teda musím, mě to nedá. Tady půjdám do jedné chodby, ještě tady nahoru. Ale ty zombíci se tady opravdu spawnujou hodně, takže by to mohl být ten spawner. To No prostě uvidíme. láká. Tomu prostě věřím, že to tady bude. Tak tady asi ale ne. Dobře, nic. Tak už je Hele. druhý kout. Pojď branch minovat už. No dobře. Takže asi uvidíte další střih. Dobře, takže vrátíme se k benchminování a pak se ozveme, takže zatím. Čau. Čau lidi, jsem tu opět a mám skvělou zprávu. Našel jsem teď tady přede mnou nějaký spawner, takže to jdu rychle prozkoumat, co to je. Ještě to tu rychle osvětlím, doufám, že to je na zombíky. To by bylo super. To samozřejmě, protože zombíci by se A nám je to na velice hodili. zombíky, je to na zombíky. Je to tam. Prozkoumej česty, jestli tam teda jsou. Dobrá, ještě to tady musím teda osvětlit, aby mě tu nezabili. Já teda Osvětlím to tu pokračuju v hodně. branch mineu. Tak Kdyby a vás to česty, zajímalo. podíváme se. Jo, mám tady knížku enchantovanou. Jaký tam Protection enchant? 3 a Efficiency 3. Pak to se hodí. Tak potom nějaký pavučiny, kyblík, sedlo, gunpowder. No tak sedlo To za něco se vyměnit. určitě hodí na koně. Golden apple, pár redstoneů. A v druhé částce je name tag. Super. A pár obilí, to teda nic moc. A kousek ironu. A disketa nějaká. No co to vyměníme? Já si hele, myslím, že dobrý, ne? Já si myslím, že super. Takže našli jsme spawner, to je naprosto úžasný. A ještě kvrt na zombíky. Tak to si určitě v některém z dalších dílů uděláme zombie XP farmu. Přesně tak. Tak. Určitě to ještě promyslíme. Máte se Dobře, na ale co teď těšit. už teda jdu
pokračovat na branchmajonování, takže to opět budu muset stopnout a pak se teda ozvu, takže zatím. Nazdar lidi, takže opět vás tu zdravíme, máme skvělou zprávu, tady Urbikovi se podařilo najít to, co jsme celou dobu hledali a chtěli, a jsou to dia. Krásný Přesně pohled. tak. Takže můžeme vykopat. Můžem. A jelikož máme ty diamanty, tak bychom si rovnou mohli udělat diamantový krumpáč a možná, že bychom mohli někdy najít nějakou tu lávu a přelít jí vodou a vykopat si obsidián, ne tím krumpáčem. Přesně tak, takže můžeme jít pryč z chodby. A já o jedné lávě teda myslím, že vím. Co ty? Já taky. Tak schválně, jestli myslíme tu samou. Dobrá, takže to rovnou tady můžeš já to teda vykraftím, já těch dia mám víc, trochu. Tak, krásný krumpáč, krásný. Já mám jenom jedno dia, tak já ti ho Modrý. hodím, máš ho Dobře. tady. Takže jdeme nahoru. Přesně tak. Určitě budeme v branch miningu pokračovat, ale teď už ne. Dobře. Možná, že se něco pokusíme ještě najít za kamerou. A v dalších dílech bychom vám třeba ukázali naše výsledky. Přesně tak. Takže už tam skoro budeme nahoře. Určitě hodláme jakákoliv dia vykopat na kameru, abyste to viděli. Takže když nějaké najdeme, tak si to necháme na natáčení. Přesně tak, takže Tak teda a můžeme máš ten vyrazit. krumpáč? Jo, Mám můžeme. ten krumpáč připravený. Takže jdem. Jo, jsem ti v patách. Dobře. Neskutečně mě to potěšilo, co jsme dneska našli. Dia a ten spawner na zombíky, to je A super. to všechno už ve 4. díle. Což je teda úspěch, si myslím. Velký Ne? úspěch. Doufám, že se vám to bude líbit. Tak. Pozor, je to skeleton. Dobrá. Takže můžeme pokračovat v cestě dolů, už tam skoro budem. Mhm. Ne, je to pír, jo. Mhm. Tak, výborně, takže a máš klíbík s vodou? Doufám, že Mám ho. Mám 2 dokonce. Tak já to teda přeliju, jestli teda mám. Takže jdeme na to. A obsidián je tady. Krása. Tak, bude to Hele, trošičku díl trvat. Možná, že bychom si mohli nakopat ten Aha. obsidián všechen. Takže to je trošičku, musím to zastavit ještě pod tím. Tak počkej, tak si vskoč si do té díry a kopej ten obsidián odtamtud. Dobře. A drž shift, abys náhodou nespadl do lávy, ale mohl se co nejvíce nahýbnout přes ten okraj. Já ti tady takhle budu asistovat. Dobře. Tak. Nevím, proč to trvá tak dlouho, ale já si rád počkám. Tak kolik ho nakopeme? Tak. Já nevím, tak na kameru bychom mohli nakopat jen tak trochu pár a za kamerou vykopeme určitě zbytek. A teď se ještě musíme ale rozhodnout, jak s tím obsidiánem naložíme. Tak Jestli... No, pokračuj. já si myslím, že určitě bychom si mohli v příštím díle udělat portál do Nedru. Určitě. Ne? Dobře, no, spadl jeden. To je jedna taky možnost, anebo udělat prostě enchantku, když to tak řeknu. Přesně tak. Ale to bychom samozřejmě museli mít nějaké ty knihovny. A na knihovny potřebujeme knihy. A na knihy potřebujeme samozřejmě papír a taky kůži.
To A mi připomíná, jelikož... že jsem tady ještě žádnou krávu teda neviděl teda na tom serveru. No já taky ne. Ale to se No, takže brzo právě potřebujeme změní. ty krávy, protože krávy, z krav padá kůže, jestli to teda nevíte, já si myslím, že to víte, protože to ví skoro každý. A na ten papír, tak ten vlastně už máme, protože pěstujeme v naší farmě ten sugarcane, no. Mhm. Z těch se dá udělat papír. Tak já si myslím, že by to pro začátek mohlo stačit na tu kameru. Máme 7 obsidánů, zbytek ještě teda za kamerou vykopem. A já si myslím, že tímto bychom tady ten díl mohli ukončit. Tady ten úspěšný díl. Co ty na to? No, hele. A co ta farma nebo farma, co ty prasata? No vidíš, tak na to jsem teda zapomněl. Já si myslím, že do dnešního dílu by se to ještě vešlo. Tak dobrá, takže tady si to teda ještě necháme, ty obsidiány. A Dobře. jdeme teda nahoru. Já si myslím, že bych si radši ten diamantový krumpáč uklidil do česty, Mhm. protože když třeba náhodou, jestli bys nedej bože umřel, tak aby ten krumpáč byl v dobrých rukou čestek. Tak, to znělo trochu divně. To znělo trochu divně, to nevadí. A jdeme na ty prasata teda. Jdeme na ně. To znělo taky trochu divně. Jsem to tady trochu spadnu, pane bože. Ach jo, ach jo. A je noc. Nějaký výtah. Je noc, takže je tady plno mobů. Creepera tady vidím, tak to radši přeběhnu. Asi s Radši nimi to přeběhni, nebudeme zbytečně nic riskovat. Přesně tak. Tak. Sláva, už jsem konečně nahoře. Mohli bychom se vyspat asi, ne? Pozor, je tady u dveří creeper, takže se s ním asi budeš muset vypořádat. Ne, je v našem domě. Tak, tady je teda víc creeperů. Tak já jsem ho zabil teda, úspěšně, Super. když to bylo o fous. A jeden tu taky je u našeho vchodu. A já ho vylákám teda k sobě, aby nám neuškodil. Pojď sem, šmejde. Aha, jsou tady dva. Tak už si tady bouchněte. Moc se s nimi neto. Slušně řečeno nepádej a pojď se prosím rychle vyspat, protože mě to znervozňuje. Au. Tak, a je po nich. Už se vyspat. Super, super, super. Ve zdraví jsme to přežili. A jdem si odpočinout. Tak dobrou noc, kuty. Dobrou. A dobré ráno, kuty. Taky ti to přeju. Dobrý ráno. Takže, Tak. tady to si myslím, že bude takový lehčí. O nic tu skoro nejde. Vezmu si mrkev, na to nalákám pár prasat a dáme do Urbíkovy ohrady. Au, au, au. Já jsem skoro mrtvý. Jo, to je pravda. Ty ploty, Tak pojď Takže rychle No, pojď rychle to, jakoby do naší sklíše, aby tě náhodou něco nezabilo. no tak já si myslím, že mi ve dne nic nehrozí. No tak ještě tam jsou ty zombíci a všelijaké potvory z noci, takže vlastně Já i nic hrozí. nevidím. Takže jdu pro ty prasata teda. Já se Dobře. teda přivedu a tu ohradu bychom mohli udělat. Takhle nebude teda asi nějak extra velká. Udělal bych to tady před tou farmou s kaktusama. Tady jak hned vyjdeš, tady, přesně. Takže zatím můžeš budovat tu ohradu a já jdu sehnat nějaký ty prasata. Dobře, jdu na to. Nalákat. Tak. Že creeper, no, tak to jsem tady zrovna nechtěl vidět. Keď bouchnu, nevadí. Prasat tu bylo celkem dost, takže by to neměl, doufám, být žádný problém je sehnat. Máš teda mrkev, jo? Mám. Zatím nic nevidím. A tamhle už nějaká prasata jsou. Tak spějáme se, jestli tu není ještě
trochu víc. Tím tu nic nevidím. Ale tady, pozor, jsem našel stádo koní. No tak to je určitě super. To bychom Protože- si v dalších dílech mohli určitě nějak přivést, ochočit a mohli bychom na nich jezdit. Tak, Přesně ale já už tak. tady mám nějaký prasata. Zatím jdou za mnou 2. Tak to stačí vlastně teoreticky, ale tak No. lepší by bylo, kdybychom jich měli trochu více. Určitě. Pro jistotu teda. Ej, kde jsou? Jo. Sní? Pojďte, pojďte. Tak ohrada na prasata už je teda hotová. Tak, už jdou. Kuk. Super. Tak ještě jsem tady nalákal 3, takže 3 prasata by mohla stačit. Hele a mezi tím, co sem doputují prasata spolu s tebou, tak si myslím, že bych mohl trochu osvětlit i okolí, aby se nám tu tolik Dobře, to je dobrý nesponovaly nápad. ty opové. Takže jdu na to. S tím s tebou naprosto souhlasím. Tak a už tu skoro teda jsem. Dobře, to je Prasátkama. super. Konečně pořádný jídlo. Tak, pojďte, pojďte. Měl jsem teda 4, ty jsem nějak zatoulalo, ale už to nebudu řešit. Máme 3, to nám stačí. Takže... Pojďte, pojďte. Jejda. Trošičku. Si mě nevšimne. Pojďte, pojďte. Jo, už jdou 2 a to 3 ještě. Pojď, pojď, pojď. To 3 furt nějak nechce jít. Tak to nevadí. A už jde. No tak dobrý. Ale jde bohužel samo. Nevadí, nalákám ho tam, zatím to jednoho. Zbytek. Pak potom. Tak. Tím zavřem, kdyby náhodou utekl. Já jsem to tu tedy základně osvětlil, není to teda nic světoborného, ale tak snad to stačí. A už jdou, Aspoň trošku. už jdou. Prasátka naše. Pojďte, pojďte do hrádky. Tak, a zavřem a jdeme je rozmnožit. Dobře. Aspoň tady první 2. Hop. Je, čuňátko, super. A máme ho tady. Takže já si myslím, že teda dnešní díl tímto končí. Tak ukončíme ho tady u prasat pěkně, ne? Přesně tak, takže pojď F5. Dobře. Počkej, ty se tady trochu teda motám. Tak. Takže doufám, že se vám tento díl líbil, všechno jsme splnili. A u dalšího videa se těšíme, takže čau čau. Čau.